Dobrý den lidi, vítám vás u dnešního videa a jdeme hrát Radiant Resistance. Jdu sem a budeme chvilku čekat. Zapni to, prosím, zapni to. Nastartuj to. Nastartuj to. Panebože, já se... Hej, já chci... Může se připojit na tady toho, aby začal. Prosím. Prosím. Jo, je to tam. Dobrý, dobrý. Jsme tady. Jsem tady, konečně. Jupi. Jsme tady sice jenom 3, ale to je v pohodě úplně. Počkat, co tady je? Tady to je fakt nejlepší, že to překládá jazyky. Tak, skipnout, jdeme. Mňau, mňau, mňau. Mňau, mňau. Tak a já tady nebudu moc utíkat, já budu jenom prostě jako, chápete? Že jako poběžím do bunkru. A dobrý. Tak, 3, 2, 1, utíkáme. Utíkám. Nebo jako vezmu pár věcí. A ještě tady vezmu tohle Ečkem. Fakt skvělý. Jsem normálně profík. Jen na telefonu jsem jako v téhle hře nejlepší na světě. Ne nejlepší na světě, ale fakt dobrý. Ale jako tady byla. Já jsem to puknul, yes, bro. Jo, zkusím tady ještě něco vzít. Ještě něco vezmu, hop. Ne nic, tak tady něco přes zeď, nic. Zamknu to tady pořádně, tak dobrý. Co někdo napsal? Tady je na mě brách naštvaný, ale to... Já se leknu, jestli tady na mě něco vyskočí. Fakt jako. Prosím, ať tady... Já jsem to věděl, že to tady bude. Já jsem to věděl, že tady bude ten blázen zkousat. Hop. Fakt blázen sousat. Já si vezu to. Tak. Mám si to do ruky. Vždycky to mívám po ruce. Prosím, ať tady nic není. Prosím, ať tady nic. Já se bojím.
Já fakt jako, já se nejdu, nemysli, jako fakt nemysli. Jo, aha, to je tady to vlastně. Zkusím prostřední. Ne, tohle. No, už se nejde to změnit. To je na nic. Ne. Jo! Ne! Co? A zrovna teď máme expedici. To je po mně. Nebo po těch, kdo jsou na expedici. Tak to je po nich. Já slibuju, že je po nich. Jako nepřeju jim to, ale tak je po nás. Je po nás. Nemůžeme ani jít pro jídlo, nebo i když, to můžeme. Ale nemáme toolbox. To je na nic. To je na nic. To je na nic. Nesnáším to. Teď toolbox je nejvíc potřeba v téhle hře. Fakt jako na všechno je potřeba. No, já jsem zmáčkla dvojitýové místo E. Jejda, pavouček, běž. Nic nepotřebuju papat. Nemáme bug spraye. No tak to jako ne. Zase tady to. A kdyby teď byla prostě tady a já bych to prostě už nebral, že nás to minulé zradilo. Kdybych to nebral teď a bylo by to dobrá. Není dobrý. Ne. To bylo tak dobrý. Já se... Ne. Já jsem věděl, že bych měl hlasovat tam. Prosím, Bože. Dobrý. Ale ne. Proč? To je fakt na nic. Já jsem věděl, že to mám hlasovat pro tu na kraji. Ale to je fakt na nic. Tam teď byla tak dobrá. Já to nesnáším. Vám řeknu. Já tady jenom něco zkusím udělat. Hop. A hop. Jak mám jít pryč? Co to bylo za nex? Beka. Aha. Jsem si myslela, že mi to nevzali jenom proto, že jsem to prostě. Zase karty. A teď ji nebudu s nikým hlasovat. Tak asi musím. Já ale chci udělat tady tu. Ne, tady tu jsem chtěla dát. Jestli tady bude OK, že to... Yes. Aspoň jednou nám gamer popřál. A nebo to, jak se to jmenuje, MG Fitman nebo Elekan nám popřál. Jeden z těch hla. Hop, Ečko.
Já se kouknu na kamery. Jejda. E-mail. A doufám, že tohle nebude... Padej. Ne, já nemůžu. Je po mně. Je po mně. Je po mně, jsem chcíplej. A jak to, že to nemám v ruce? Jak to, že to nemám v ruce? Já se točím dokola. Pomoct! Proč mě tady necháváte? Pomoct! Já jsem nepočítač, vám řeknu. Já ne. Jdu doprostřed. Ale vím, že tam bude špatný. Vsázím se. Bude tam něco špatného. Já se vsázím, je tam něco špatného. Uprostřed. Já nevím, co to znamená. Jsem Čech. Neumím dobře anglicky. Doufám, že tady nejsem sám. Dobrý. Najíst se. Tak tohle je konec dnešního videa. Dejte like a odběr a ahoj.